Jdeme za mamou rychle. Čekat, stojí. Pán. To je hezky. Jdeme až tam, k tomu moři? Co? Jo. Jestli tam je to zelený. Už jde takhle, či tak můžeme jít. Mokrý ponožky máš? Hele, to víš, jak se tomu říká? Jak chybí ta voda? Odliv. To je dobrý. To je odliv. To je hezký. Ta strana vypadá víc dole. Kde je mama? Dívej, tady se pojď fotit. Tady je větší voda, jo. Tady je dobře. Tady je malé, tady je větší. Jo. Tady si trošku tak, víš?